třeba pláčete někdy? Jestli pláču? Ano. Já mám pár suchých dní v roce. No. Jo. Hmm. No ne, to se říkalo, to o pivu, to je umpolec úplnej, že jo? Tak to jsem neslyšel. Teda to se říkalo všude, kromě umpolce, že jo? Se to vypilo a mlčelo se. Třeba kdybych já vám řekl, já chci holčičku. Fakt? Tak ne fakt, jenom to je jako... Ani třeba mám, zatím se nehlásí, ale... Tak se vzpomenete. No, to si koukáte na výsledky. No, vidíte. A tady jsou takovýhle neostrý teda siluety žen, že jo? No, a napřed si musíte říct, jakou chcete partnerku vlastně. No, ale tady jsou rozmazaný, takovou nechci žádnou. Béďo, se mi nesmíš běhat, tady hraju já. Halo? A on řekne, nekecej, no. Promiň. Ale pamatujte si, kontrol V je kontrol V vložit. A to je to druhý. A kontrol C je copírovat. A proč mi to takhle neřekli? Protože jsou to blbci. Ty si bereš paní Alenku Dvořákovou a jako chlap chlapa se tě ptám, ty se musíš ženit? Nemusím. Vy jste tady měl taky nedávno jednoho podvodníčka, že prostě tohle ta země to takhle funguje. To já se podvodníkům nebráním. On je potřeba občas jenom ukázat, aby věděli, který to jsou. To je pravda. Já mám do starostí jenom s kvartýrem a s chalupou. Planeta, to je nad moje síly. No, ale to se vztahuje, konec konců se to vztahuje i jako, na ten váš kvartýr. Že bych si řekl zase v Africe topěj, tak já uberu. Mimochodem, já když jsem přišla do České republice, taky jsem poprvé potkala CV, jak vypadá opravdický CV, víte? CV? Co no to ano, je? No CV, tam, kde jdete na čurání, že jo? WC. Ano. Rozumíte, no tak je přece s váma, bych nešel hrát tenis, to bych musel být smyslu zbavený, ne? Tak já bych vám třeba dala... zranit tím forehandem. Tak já bych vám třeba dala pár bodů navíc, jako takhle pro pomoc. Jo, to je ještě víc ponižující. Udala handicap 40 déle a pak dostal kanára. To byla další moje charitativní akce. Jaká charitativní akce? Jako co vás tak nejvíc trápí z hlediska ekologie? Jo, takhle. No, globální změny klimatu. No to mě taky. Ale ono se pořád říká, že to je globální oteplování. A je čím dál větší zima, chápete to? No. Vy jste se poznali, jak jste mě neřekla s Davidem? Při focení? Při práci, samozřejmě. Jako v téhle branži to musíte vědět sám. Já? No. Pokon. Proč myslíte jako? Tak odvozuji od vaší rodinné situace, že? No, tak podívejte, já za celý život poznám dvě ženy při práci. No. No, tak to zase není tolik, ne? Na to, kolik práce jsem odved, teda vlastně. A to je zajímavé, protože to není tak dlouho, co jste říkal, že do politiky ne? A máte pravdu. No to já vím, že mám pravdu. Příroda, jak víte... Podle mě je to jasný, tam to se jako směřuje. Ne, ne, muži od... dřív, to jste si asi všiml. Ale tak... Ale počkej... V těch penaltách, on chytal pět a on pětkrát šel doleva. Nebo čtyřikrát šel doleva, a když jsem šel já, tak říkám Barimu, Bari, já to nemůžu koupnout doprava, ten brankář už tam půjde. On půjde doprava. Není blbej, nebude pětkrát doleva. Tak Bari šel za ním, ne se zeptat. Ne. Strana je stáro, že jo? Říkám, já to budu protože dělat je jinak. U vody. Já to budu dělat jinak. Co tam? Co tam? Co v klubu? V klubu dobrý. Máte nějakou veselou historku? No počkejte, teď jde o to, o jakém klubu mluvíte. No tady, poslaneckým klubu. Jo, poslaneckým, jo, to je ono. Jo, určitě. Teda poslaneckým tam... klubu ČSSD. Akorát tam už... Tam byli starší sociální demokraty. To taky nebudem rozebírat, teda. Vy, jak jste bývali mašinfírami, byste furt jeli, no. Fascinující na těch hypochondrech, že oni vědí přesně, co hned mají užívat, jako. No to já jsem měl, samozřejmě. No, malarikum jsem měl. A ty to jsi je nejhorší hned... věc, co člověk může A hned brát. Si užil malarikum? No, okamžitě, to já jsem užíval už týden předtím malarikum, takže jsem říkal, to bude malinko, jako už nachystává. To bude dobrý, jako. Počkej, a malarikum to se tak jmenuje, nebo je to nějaký lék, který slouží jako malarikum? No, a ona to je možná antimalarikum. No, to je jedno. Ty jsi záruka, vy jste nezáruka, nezáruka. Já? Vy jste mi tyknul teď. No, to bych slyšel... chtěl navrhnout já. No, ale jak jste? Já jsem vám tyknul nerad. Ale... Víte, pan Železný byl chytrý člověk. Loni byl chytrý zrovna. Já jsem si myslela, že v podstatě tedy mu lidi ublížují, nebo je byl ublížen. Dneska už jsem jinde. A kde jste? Jsem v
fotografii. Tuhle tu bych chtěl, tu modrou. Jo, vy víte už ten rok. Vy to máte vyčumený, jako. Ta silueta. Čili jste ho jako týden nechala vydusit, no ale pak jste skrotla. Pak jsem, ale trval to strašně dlouho stejně. Co trvalo dlouho? V tu noc. Pardon, já vůbec nevím, kde jsme. Teď řádí nejvíc oxid uhličitý. Oxid, jo. A my jsme v tomhle docela dobrý rekordmani, Česká republika. Na vaši hlavu padne ročně 12,6 tuny oxidu uhličitý. No, proto mě slezly vlasy. Ale ne, já bych chtěl vědět, co tam bude, abyste mi neskazila věnováním tu knížku. Jo. No, protože já tu knížku budu ukazovat kvůli tomu věnování, ne? Jo, kvůli jasně. Tomu, co... No, tak čili co myslíte, že byste tam tak jako napsala? Třeba Janovi s obdivem. S obdivem není špatný. A co vy děláte, když takhle večer koukáte na televizi a je tam o vás? Tak naštěstí teď už to není. Prosím tě, přines sušenky, začíná to být zajímavý. Já si říkám, Mariku, máte v pořádku, boule se zvětšovala. Aha, tak jako, si udělal diagnozu? No, tak jsem říkal, no mám to, vzal jsem si dvakrát tolik a... To je zajímavý, ten lék má tolik vedlejších účinků, že jsem... No a jinak teda všechny funkce si uvede pořádku už postupně? Ne. Ne. Něco zůstalo viset jako? No ale v mém věku už to není podstatné. Možná kdyby ti to neřekli, že bys na to nepřišel. Vy jste se s Davidem poznali, pozdravujte ho ode mě, já ho taky dobře znám. No. Já vím, on vás fotil a tady Davida taky fotil, takže... Davida ne, to je pan Sokol. Jo, dáme našeho Davida. No ne, pardon, a myslíte, že vy jste byla dominantní nebo Saša? A on. On byl dominantní v čem? To nemůžu říct. Jo, takhle, to ne. No, já vím, že ano, že to tam spadlo, to je krásná náhoda, ne? No, a ještě on jak tam běžel, tak mu to zakryl tomu brankáři, že jo? On to nečekal ten brankář, myslím, že to zblokuje, no. No ne, on koukal na něj, kam kolega běží a mezi tím mu tam vlítne. Ale on to zase bylo dobře umístěný, on to asi nemohl chytit. No jen tak, takhle, kdyby to mohl chytit, asi by to chytil, že jo? To jsem slyšel všichni tohle. No, že jo? No. To souvisí s tím, že my vlastně narušujeme tu přirozenou rovnováhu skleníkových plynů. Teď abyste viděl, že jako nejsem nějaký blbeček, to dělají ty freony hlavně, nebo co? Jedu. Čili, to by to tady škrtá obradu, já ti to trošku posunu. Já mám takovou tvoje. No, my jsme nepočítali s tím. Tak, dobrý. Promiň. Nic, dobrý. Mě to nevadilo. Ale... No já, že jsi si vzal zrovna tuhle bradu dneska. No ne, ale mě popuzuje taková trivialita, já myslím, že vám to nevysvětlili. Kontrol C, kontrol V. Oni mě vysvětlili všechno, já umím jezdit s myší, já umím mačkat a tak dále a já jsem vůbec... Prosím vás, tam oni vás učili jezdit s myší. Hele, já jsem tam přišla k té krabici a vůbec, ale vůbec jsem o tom nevěděla nic. Já bych chtěl jméno toho člověka, co vede kurzy, kde učí jezdit s myší, doleva, doprava, nahoru. Ale víte, nealkoholický pivo je takový dudlík místo piva, že jo? No, Si a tadyhle, kdyby to bylo? To je syn na otca, to je váš prvý, alebo nejstarší syn, jako jsem počul. No, první a nejstarší, no. Ale... Poslední a nejstarší. Poslední a nejstarší. Tak? No, tak se v tom nerochněte a vysvětlujte. Tady to. Prosím vás, takhle, já mám za sebou 9 neděl skupinových psychoterapií u pana profesora Růžičky, tím tomu vzdávám ho, byl to vynikající. A kvůli čemu jste tam šel? Já kvůli vojně. Ale on fotografie, no. To je dobrý. A teďka už... No dobrý, tak vy mě to nemůžete posuzovat, jestli je to si já vybírám. Já vám to radši vyberu sám, aby vás to nechalo. Vy mě budete vybírat, že? Určitě. No, to je moje práce. No ale já mám jeden koš, ten vyhodím do toho, do popelnice. A pak máme ty kontejnery ještě a tam, když někdo hodí sklo, tak zbudí celý barák. Jediná věc, která mi to na těch Čechách vadí, že oni vždycky, když cestují, tak se vezmou igelitky prostě. Vždycky no, protože zatím nemají na ty kožený, no. Ale ne, no, tak já vyjdete po letiště a prostě... Počkej, neříkejte, vyjdete, hele. Jste mě šoupal do igelitek rovno. Počkejte, a co mě řeknete, když skočíte to, jak se poznáte, jak si počítáte ty otočky? Tak to máme trénink. No ne, ten... třeba jednou lidi, dvakrát lidi, tři, jako tu tribunu. A rozlišujete mezi mužem a samcem? Rozlišuju, všechny muže správně jsou samci. A pak jsou takový ňomové, a pak jsou takový ti, kteří mají přestřihnutí křidla a oni jsou úplně debili, že jo?
Ještě by mohla třeba i mladší trošku. Ještě mladší. Už mám to zase tady to. Ale vy neumíte ani s mikrofonem, chtěl byste mladou holku.